Zdravím, dobrý den, já vás takhle přepadnu ze zálohy. Můžu jenom na téma Ostrava vím, že jsem Feinschmecker a hledáme odpověď na otázku, takhle vám. No, musím říct, že se mi líbí. Tak je to hezčí, no. No líbí se mi prostě, jo. Já jsem si zvykl tady na to. Pivo vypadá už na úrovni trošku. Vypadá lépe, jo. Je to jiný tvar. Abych řekl pravdu, je to celkem fuk, jak vypadá flaška, jako, abych řekl pravdu, ale je pěkná. Mně se to balení každopádně líbí. Nevidím příliš rozdíl mezi tou původní a tady touhle. Je tam nějaký zásadní? No tak vypadá to dobře, no. Určitě je to hezčí lahev, že jo? Prostě jo. Tak je rozhodně lepší jak ta stará. Líbí se mi líp tady, víc se mi líbí ta nová, nová lahev. Mně to připadá lepší jak ta starší. Já bych to opravdu nesrovnával. Tak já to nedovedu posuzovat, jestli je to praktičtější, ta lahev. Vždycky vím, že ji musím někde vracet. Myslím si, že to upozorňuje, tak je to skutečně asi marketingový, takže se něco změnilo zase. No v těchto lahvích mám pocit, že to je zase pivo. V těch předchozích lahvích to byla limonáda. Já si pamatuju ty staré lahve, úplně ty staré, takové ty, tak u těch jsem se narodil, pak to přišlo na tu Coca-Colu nebo na tu Pepsiku, nebo co to bylo. A tohle už je konečně pivo zase, no. Už neberu vůbec v úvahu, že bylo kdysi v jiném balení nebo něco, ne. No, je to pěkné balení a dobře si z toho pije. Na mě, jako kdybych se já na ní takhle podíval, tak na mě působí jako draze. Vkusná láhev. A myslím si, že zákazníka potěší. Nie, estetyczniejsza jest ta, powiedzmy, jeżeli o estetykę chodzi, nie? Je praktická. Lépe se drží v ruce. Tak určitě vynikají na tom, mezi tím sortimentem toho zboží. A... Je fakt, že asi styl té láhve je lepší pro, já nevím, držení, přenášení, manipulaci. Ale máte jednu chybu, když se to otevře, jo? Tak tady to zůstává a jde vám to do puse. To je ta chyba v tom. No, tak ty jsou příjemnější do ruky. Tak já nevím, atraktivnější, dobře se drží, je to Ostravar. No je možné, že ten nový design vlastně, že si člověk vybere tu láhev, která je mu nějak sympatičtější. Já si myslím, že jí spíš se každý zkusí. Vždycky, když je změna, tak to půjde zase na odbyt trošku víc, ne? Určitě přiláká víc zákazníků, podle mě. Já myslím, že určitě si řeknou nová lahev, určitě to bude lepší. Ne, ale určitě bych se ho vybral spíš než tady v tom původním balení. Když vidím staré lahve, nové lahve, může mi to ovlivnit v tom, že si vyberu tyhle lahve. Tak já piju Ostravar. Budvar jsem se díval, myslím, tam to je takové stejné, ale on mi tak nechutná, jak ta Ostrava. Piju vesměs, jsem pivář a piju Ostravu. Vzhledem k tomu, že jsou v Ostravě, tak pro Ostravaru. Já jsem pivař docela dost a Ostravar piju vlastně jako jedinou značku. Ostravar mi chutná a vždycky jsem ho pil a... No, naučil jsem se ho pít. Radikál Ostravar je sladký, to já nemám rád. Piju Ostravar. Ostrava je sladší a Radek je takový horší. Hořký. Ostravar je příjemně hořký, bych řekl, jako, takže sladký ne. Nevím, jestli je to tím, že jsem Ostravák, ale prostě Ostravánu. Dávám přednost před Rádkem v každém případě. Piju Ostravu 10, ne, ale 12 je dobrá. Začínal jsem s Ostravarem. A jsem tam si dám taky rád ještě znovu. Ale jinak jsem přešel trošku na jiné značky. Ale Ostravar Super Strong se jmenuje, ten je super, ten si dám jako vždycky rád i točený, je výborný. Třeba Ostravar jsem nikdy nepil a když je v nové flašce, tak bych se ho možná koupil.